Investovanie je zložité, je domenou mužov a ženu v podstate ani nemôže baviť. Ja som sa už stretla s takýmito rôznymi predsudkami a myslím, že spolu dneska s mojou hostkou Marikou Čupou ich budeme búrať. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, děkuji za pozvání. Ja by som rovno začala s tým predsudkom, ktorý som spomenula, že Uh, investovanie ženy v podstate ani nebaví. A ja som si tak spomenula, jak som seděla pred pár mesiacmi na Money Summit od Forbesu a ty tam bola ako jeden zo speakerov. A ty, keď si dostala slovo a mohla si začať rozprávať o investovaní, tak ty si skoro až žiarila. <laughs> ja, jsem som byla, že si bola úplne nadšená. Milím sa, alebo máš takú, že naozaj záľubu v tom investovaní? nemýlíš se. Pro mě je to opravdu srdeční láska a já to miluju a můj muž vždycky říká, že mě nikdo nesmí pustit, abych o tom mluvila, protože já pak nevím, kdy přestát. A možná hezká ukázka je, že před 14 dnama jsem byla taky v Bratislavě při příležitosti Equipedia a večer předtím jsme se sešli taková skupinka čtyřech žen v hotelu, celkem náhodně jsme se poskládali. A teď jsme začali, já jsem přišla do debaty, kdy se bavili o ceně investičních bytů ve Vídni. A my jsme čtyři hodiny prostě mluvili o investování a byli jsme zapálení všechny. Takže uh, já pak nevím, kdy mám dost. No. A co tě na tom tak velmi baví? Uh, mě vlastně nejvíc na tom fascinuje ta intelektuální výzva. Uh -huh. uh, pro mě teda obrovsky jako veliká, protože um, ten skoup je neomezený do šířky, do hloubky. Já si myslím, že to pole investic obecně je jako nevyčerpatelný. Za prvý podlíhá trendům, takže furt se tam děje něco nového. Za druhý je tolik věcí, tolik instrumentů, že si myslím, že bych potřeboval čtyři životy, aby to vlastně člověk nastudoval. A za další, pro mě je to něco, co se nemůže by našprtát. Tam prostě nefunguje, jak když máš právo, dostaneš prostě 25 knih, ty si nadrtíš do hlavy, pak prostě musíš mít nějakou praxi. Z, mýho, z mých zkušeností tohle so v investování neplatí. Tam opravdu je to hodně o tý experience, nejsou tam jednoznačně dané metody, co máš udělat pro to, abys uspěla. A to mně přijde obrovská challenge, takže mě to fascinuje jako obor prostě kompletně. <laughs> takže jsem se nemýlila. A ty jsi začala ale svou kariéru právě v práve, jako si vzpomenula. A mě by zajímalo, že kdy si se tak dostala k tomu investování, že povedzme, že iba jako investorka, že sama si se sa rozhodla, že jdeš zhodnocovat svoje peniaze. Začalo to ještě v této kariéře, alebo kdy jsi se k tomu dostala? No já jsem šla studovat v roce 1999, kdy vlastně internet, jsme měli jeden počítač na kolejích v knihovně, mm -hmm. takže vůbec neexistovalo nějaký, že by člověk si studoval zdroje, že by bylo nějaký elektronický přístup k trhu a podobně. Takže jsem tam měla nějakou lásku, ale vlastně jsem jako ji neměla pojmenovat, protože jako jsem vyrůstala za, za komunismu, tak investování nebylo téma, který by se skloňovalo. Takže já jsem vlastně jako nevěděla, že se dá investovat, ale tíhla jsem ke kapitalovým trhům, cený papíry, vlastně jsem si na to téma podobně vybírala diplomku, pak jsem chtěla se tím směrem ubírat profesně, ale prostě životně zavál do pojišťovnictví, což s těma financema má taky něco společného. Ale já vlastně říkám, že vždycky to investování je pro mě jako láska ze střední školy, mm -hmm. že se jako zamiluješ, chvilku spolu chodíš, pak se rozejdeš, pak se potkáš na prvním srazu, tak se zase dáš dohromady. A takhle vlastně to investování mě provázelo celý život. Já vlastně v době, kdy v Čechách investování začínalo, tak jsem si zakládala první účet ale, a tak jsem si koupila první knížky. Pak mě pohltila kariéra, tak jsem to na chvilku přestala, pak jsem vždycky zase chvilku začala, ale jako definitivně jsem se odevzdala. Asi před 12 lety, kdy jsem byla na prvním semináři o tradingu Forexu, mm -hmm. a tam jsem poprvé dostala systematický a vlastně velmi jako metodický návod a nějakou strukturu o technické analýze, co jsou trhy, a vlastně jsem dostala hlavně praktický návod, jak mám začít. Takže jsem si otevřela účet u broukra a vlastně už jsem měla nějak něco v ruce, podle čeho jet. A tak od té doby prostě moje srdce hoří a doufám, mm. že nepřestane hořet. <laughs> a keď si teda byla na začátku této investiční cesty, tak mala si je ty možno, že strach začát investovat, vložit do toho ty svoje prvé nějaké úspory a své vlastné peněze? Paradoxně já jsem do toho šla s něčím úplně jiným, mm -hmm. než co se vlastně dneska, jak se definuje investování. Já jsem fakt začala jako trader a vlastně byla to pro mě cesta jednak která ta obrovská intelektuální výzva, jednak já vlastně zmiňuji často, že já miluju grafy, miluju technickou analýzu, takže to prostě pro mě, nejednou se mi otevřel úplně jiný svět, který vlastně byl založený na tom, že pozoruješ vlastně, kdo zná technickou analýzu, tak se vlastně analyzují grafy, hledají se tam různý patterny, sledují se trendy a vlastně snažíš se nakupovat podle toho, co ty grafy napovídají. A pro mě vlastně to bylo vysvobození z toho, že já jsem vždycky měla pocit, že aby člověk byl opravdu dobrý investor, tak musí mít finanční background. Musíš perfektně rozumět fundamentální analýze, což znamená účetnictví, čísla, matematický různý jako parametry vzorce, ratio. Já nemám matematický vzdělání, takže pro mě tady ta oblast je obrovsky jako složitá se jí prokousat. A tím, že jsem začala v tradingu s grafama a s technickou analýzou, tak mě to vlastně pomohlo vplout do toho světa, aniž bych prostě nemusela bojovat s překážkami, které pro mě byly těžké překonat. Ale vůbec jsem to nebrala, že dlouhodobě investuju. Já jsem prostě chtěla trajdovat mm -hmm. a vlastně ten přístup investování a dlouhodobějšímu se vyvinul až o hodně, hodně let později, ale vlastně byl důsledkem toho, že jsem dostávala hrozně jako mm, kopanců a rán a prostě ten trh a ten život mě fakt jako dokopal k tomu, že jsem jako musela přehodnotit, že asi ze mě trader nebude, což pro mě bylo hrozně bolestivý přiznat, tak ale furt říkám, že ještě někdy třeba jako se k tomu vrátím. A Vlastně jsem jako přešla na dlouhodobý investování a najednou vlastně ty věci mi začaly dávat větší smysl a dokonce i jako porážím i ty předsudky s tou fundamentální analýzou. Mm -hmm. A byť teda jako nemám matematické vzdělání a některé parametry jsou pro mě komplikované, tak mimochodem i díky AI dneska vlastně ty věci jdou jednodušej, Takže to je taková jako oklikou cesta ale vlastně se vrátím k tvojí otázce. Já jsem strachy neměla s investování, protože to byla jiná disciplína. Jediný, co jsem vlastně nejvíc řešila, že si nevěřím. Mm -hmm. A to myslím, že, jako, že to je hodně toxická věc, jako v čemkoliv, ale v tom tradingu lomeno investování, to, že si nevěříš, to to je hodně špatný model. A to bohužel, teda my ženy, podle mě máme v sebe hmm. také trošku možná i výraznější. Ano, ano, A zejména, když vlastně člověk, já jsem vlastně paralelně jela tu právnickou kariéru, kde si myslím, že se mi docela dařilo, takže vem si, že a vždycky jsem byla jedničkařka, můj muž se mi vždycky hrozně jako směje, že já jsem přesně byla ta holčička šprtka, samozřejmě jedničky, že jo, jinak to nešlo, všechny zkoušky na poprví. Červený diplom mi teda utekl o kousek, ale prostě nebyla jsem zvyklá mít neúspěch v tom smyslu, že bych úplně selhávala jako totálně. A teďka v tom tradingu jsem selhávala totálně dlouho a v kombinaci, že už jdeš s tím, že si zase tak úplně nevěří, že nemáš takový to přirozený sebevědomí, že teď to tam teda zbouráš, plus ještě ten trh ti vlastně jako vrací zpětnou vazbu, kdy ti to fakt nejde a mě to nešlo sedm let jako mm. konzistentně, jo. Tak to fakt je nápor na, na, na sebevědomí a na egonou. Ty jsi studovala i online na Harvard Business škole. Změnilo toto tvoje studium těžně jako pohled na to investovaně? Asi ne z hlediska přístupu, ale ty kurzy, vlastně Harvard Business School má celou sekci online mm -hmm. a tam mají neuvěřitelné kurzy na spoustu úplně božích témat. A Vlastně, já jsem si první zapsala na kurz finance, protože mm -hmm. prostě jsem měla potřebu nějak zalepit tady ten svůj fakt velký nedostatek. A mě to jako zajímá, jo. Ale kdykoliv jsem se snažila třeba dostat se na MBA, nebo jsem přemýšlela, že bych si udělala MBA s financí, tak všude je matika A prostě já vím, na tom, že na tom bych pohořila. Takže jsem se jako vždycky snažila a snažím, tak si jako z jiné strany, nebo přes daní a účetnictví, který s tím právem přece jenom má něco společného, mm -hmm. taky. A ten Harvard má neuvěřitelný systém, jakým způsobem jako vzdělávají a ty informace ti říkají. Takže to nebylo, že bych jako takhle se stala lepší investor, ale dají ti úžasný kontext. dalo mi to jiný, jiný způsob, jak přemýšlím o věcech a hlavně ten kurz, jsem vlastně měla dva kurzy zatím, a ten druhý alternative investments, tak tam oni prostě brali různé alternativní investice po sobě, od hedge fondů, po real estate, po uh, private equity, a to jsem hltala, to bylo jako neuvěřitelné a to mi zase otevřelo úplně svět a vnímání někam jinam. Hmm. Já mám presne takou opačnou cestu ako ty respektive uh, ja som od začiatku chcela byť dlhodobý investor a ja som uh, našla najprv akože v tom čase keď ešte neboli dostupné ETFK, nejaké podielové fondy, do ktorých som začala investovať. Potom keď som spoznala teda ETFK, že už boli aj dostupné na Slovensku v nějaké rozumnej forme, tak som do nich začala investovať. Ja som sa až potom začala nieako veľa viacej učiť o tých uh, investíciách, ale neš, neodboča pardon, neodbočovala jsem nejako velmi od, od té akcí, dlhopisov, trošku nějaké možno zlato niečo V těchto oblastech jsem se hýbala, jak jsem se snažila učit, ale pro mě bylo zase také zajímavé, že já ja čím více som sa o, o, týchto oblastiach učila, že prečo napríklad teda rozkladať tie investície, prečo zostať iba na nejakých amerických ö, akciách, ale prostě ísť do toho sveta, prečo ísť ö, do různých sektorů a tak ďalej, tak ja som si vlastne iba potvrdila, že ja vlastne nemám čo meniť o, v mojom svete na tom investovaní. Takže u teba je zaujímavé, že ty se teda vyvíjala, že si, si prechádzala asi tými rôznymi aktivami a možno, že aj teda dneska ich máš rôzne. Ale mě by teda zaujímalo z tvojho pohľadu, že, Aké je také minimum finančné, čo by mal člověk ovládat skôr jako se pustit do nějakého investovania do, do nějakých takých aktív? Já se snažím nikomu neradit. A vlastně pointa je, že jenom vlastně můj cíl je sdílet svoji zkušenost a vlastně inspirovat ty ženy, mm -hmm. že opravdu jako nemusí procházet tou komplikovanou mm -hmm. cestou, ale přesně ten způsob, který ty popisuješ je jako skvělé a vlastně mě na tom obecně nejvíc baví na investování. Jaký si to uděláš, takový to máš. Mm -hmm. Z mýho pohledu neexistuje jedna univerzální metoda. Prostě takhle to musíte a jinak to nejde. A mě vlastně baví, když ženy jenom jako začnou přemýšlet nad tím, že si to můžou poskládat, aby to vyhovovalo jim, mm -hmm. že neexistují nějaký paradigma, že nutně musíš mít ETFK, nebo nesmíš mít to, nebo musíš mít to. Tak najednou zjistí, že oni třeba část portfolia si někam dají konzervativně, ale pak si třeba pohrajou s akciemi. Já si obecně myslím, že potřebuješ nějakou základní finanční gramotnost, aby vůbec vyšla s penězma, aby měla co investovat. Tak to je asi alfa omega. A potom vlastně si myslím, že je důležité si vymezit, jaký je ten tvůj cíl proč teda investuješ? Já tomu říkám investiční proč. Co je tvoje investiční proč? Chceš prostě investovat na stáří, abys měla co nejvíc peněz, tak pak máš jako nějaký cíl, anebo nebo hmm. někdo investuje pro děti, někdo chce třeba 45 nebo i dřív mít finanční svobodu, tak pak potřebuješ zase jiný styl investování. A je to vlastně potom i o tom, když už teda já říkám, když už znáš to svý investiční proč, tak pak je potřeba udělat si nějaký jakoby plán, který tě k tomu cíli doveze. A ten plán pro mě se rozpadá na to, že potřebuji vědět, co, to znamená do čeho investovat, kolik peněz a jak dlouho, a kdy vlastně budu, jak často budu investovat, jaký je ten můj horizont, jestli budu investovat měsíčně, kvartálně, ročně nebo jak. A podle toho, já bych potom vybírala tu investici. Mm -hmm. Takže když zjistím, že jsem, mám prostě hrozně málo času, ty ženy často v tom věku, kdy. Jsou na píku s kariérou, teď mají děti, tak nemají čas, pokud je to nezajímá. Potřebují něco úplně nejvíc jednoduchého. Takže když si vlastně zodpovím ty otázky, co je ten můj cíl a kolik tomu času chci věnovat, tak pak opravdu můžou zvolit nějaký úplně super jednoduchý styl a instrument typu ETF, nebo i kdyby fondy, tak ať hlavně jako něco dělají. Tak pak zase tolik toho nepotřebuješ vědět, protože to je relativně jednoduchý způsob investování. Mm -hmm. Pokud někdo usoudí, že by si chtěl zkusit akcie a vybírat jednotlivé akcie, tak to je jako velmi pokročilá disciplína. A tam celkem jako s laským rozumem člověk dospěje k tomu, že už by asi něco vidět měl. Jinak si myslím, že to je gambling, hmm. protože často se tradingu vyčítá, že je gambling, ale pro mě gambling je, že nevím, co dělám. A gambling může být i to, že někdo to nazvedl hodovým investováním, ale vybere nějakou akci, o který někde četl nebo mu někdo poradil a vůbec neví nic tak to potom jako není v pořádku. Takže k té tvý otázce, co by měli ty lidi vědět, tak podle toho, co potřebujou. Mm -hmm. Když potřebuju a chci od sebe co nejjednodušší styl investování, tak pak nemusím studovat finanční výkazy a číst knihy. Ale pokud prostě chci dělat stock picking, takže vybírat jednotlivé akcie, tak celkem logicky... Prostě ty, ta, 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 ta seniorita roste, že jo? Taky doktor nemůže být každý, taky byste nechtěli, aby vás operoval někdo, kdo prošel rekvalifikačním kurzem, mm -hmm. a nic moc o tom není. Takže jak správně rozumím, ty se so stále nadělej vzděláváš, v této oblasti stále tě to baví a ty si tuším mě že bys ještě pokračovala možnost tím Harvardom, ďalej, že si říkala, že zatiaľ máš. No, můj sen je udělat si tam MBA, uh -huh, ale prezenčně, tak, tak čekám, až vyrostou hmm. děti a pak, pak si odstihu si tam a zkusím, nevím, jestli mě tam vůbec přijali. Uh, takže já vlastně se jako snažím furt, mě jako baví číst, mě baví, teď jsem propadla úplně problematice rejtů, o který píšu seriál, což jsou vlastně americké nemovitostní fondy, které se obchodují mm. na burze. A mě vždycky prostě s, každý, s každou další vrstvou, kterou odkryju, tak jsem zase otevře nějaký svět a já ho doufám, že dopadnu jak Charlie Munger, že dokud budu dýchat do skoro 100 let, že prostě budu moc něco takhle aktivně dělat. Dobre, a keď si vlastně se oh, sa stala už nielen, že investorka alebo tá traderka, ale už teda si sa začala tomu venovať a poskytovať nějakou oh, nejakú odbornú pomoc v tejto oblasti v rámci svojho webu Fin4L, stretla si se s nejakými predsudkami, že žena, investovanie, máte to je v Čechách stále také zažité, že ženy do toho investičného světa menej patria? Já se domnívám, že to není zažitá, zažitá věc, že by ženy nepatřily, ale že ty ženy tam jako se moc ne, nechci říct, že nederou, ale myslím si, že spousta žen kopnou do vlastních řád, jako nejsou moc aktivní tady v té oblasti. Jo. Já to třeba vidím, když jsem aktivní na Lintkinu nebo děláme podcasty, tak vidím poslechovost, tak z hlediska gendru je to třeba půl na půl. Těž když dám nějaké příspěvky, tak prostě mi reaguje spousta žen, ale reaguje mi i spousta mm -hmm. mužů. A je to i o tom, že když jsou konference, kde jsou spíkři, tak vím, že spousta mužů vlastně je hrozně ráda, když tam ty ženy jsou. Takže, Ale ty ženy, mně přijde, že teď teda doufám, že mě někdo jako nezastřelí, jo, ale přijde mi, že žena radši jde na konferenci o wellness a o nějakým jako nevím, anti-agingu nebo něco, než by šla na konferenci o investování. A teď nevím, jestli to je z hlediska priorit, anebo že to téma investování ty ženy moc neznají, tak to pro ně není úplně komfortní. Ale myslím si, že je to i o tom, že ty ženy potřebují taky sami jako nakopnout a začít a trošku se do toho pustit. Uh, takže tak to vnímám já. Ale škoda, lebo podle mě uh, s tou finančnou gramotností například si myslím, že taká, také hmm, hmm, hmm. je také seba a seba tej ženy. Není to jedna z takých důležitých věcí, že proč by vůbec ženy... Těž se mali nad tímto zamýšlet? No rozhodně a za mě naprosto klíčová věc je i, kdo má děti. Tak pro boha, jako dáváme tím nejlepší vzor svým dětem. Pesně. Když se můžu bavit s dětma o penězích, za co utrácím? jdeme, nevím, koupit něco, hračku, říkám, divé, jako to stálo 350, hmm. nebo jí dám pětistovku, ať si prostě koupí věci. Teď ona si tam nabere a zjistí, že kabelka stojí 750 korun a řekne si moje dcera, jako uh, to teda jako stojí hodně peněz. Nebo my opravdu řešíme i investování. Řekli jsme dětem, že jim, jsme jim založili účty etf až jim bude 18, protože mu až skončí střední školu, aby měli nějaký peníze, když budou chtít jít studovat někam na vysokou mm -hmm. školu, kde bude školný. Bavíme se s nimi, kolik jim dáváme každý měsíc na to, aby jim to rostlo a že to investujeme. Takže ty ženy, kromě toho, co ty popisuje, že je to super, že vlastně si řeknou wow, a to je vlastně jako zajímavý taky budou řešit jiný témata, než jenom jako ženský témata, mm -hmm. tak jsou super super vzor dětem. To si myslím, že je úplně nejvíc, co můžeme udělat. Všichni řeší finanční gramotnost, že by školy, něco někdo, ale ne Presně. jako musíme začít my doma, že jo, s dětmi. Já to těž tak vnímám, že lidi si často myslí, že to, že já dětem připravím nějaký majetok a odovzdám jim potom jedného dňa peněze, alebo z dědí nějaký majetok, že vlastně v životě pomůžeme a určitě ano, ale když nevedia, co s těmi penězmi robit, jako je rozumně použít. Hmm. Tak vlastně podle mě stále má váhu ta finanční gramotnost než ten zdedený majetok. Protože to si vědí vybudovat i sami potom. procentně. přesně, pokud jim dáš dobrý základ, tak a naučíš je přemýšlet přesně z hlediska nějaký úplně základní finanční gramotnosti. To, to není žádná super komplikovaná věc. Prostě musíš, to já vždycky říkám, to je metoda prasátka, jako musí ti prostě něco zbít a čau, prostě to, to, nejsou složitý finanční výkazy v korporacích, mm. kde se tak různě jako dá něco vykázat jinak. Prostě ve finále je to, jsou to kupecké počty, dostanu 100 a, a když vydám, tak buď mi něco zbyde, nebo jsem v dluzích, Takže přesně, já myslím, že pro děti je zásadní, aby vůbec jako nad tím začaly přemýšlet a přesně potom, když ty jim dáš majetek nebo to zděděj, tak aspoň budeš vědět, že jsi to nebudovala a že to ne, neprošustrujou někde v kasínu, nebo si za to nekoupějí auto, nebo to někde neprohýří. Neprohý když jsme při těchto osobnějších otázkách, že jako to máte možno doma, tak já ja si pamätám, že jsem dala na LinkedIn jeden príspevok, a kanzi se mi zapojila do tej konverzace. A já ja jsem tam dala, že my se s manželem nehádáme, protože prostě rozpráváme se otvoreně doma o peniazoch, spolu si nastavujeme nějaké cíle. A ty si mi napísala, že vy sa hádate. Pamätáš si, že co si tam napísala a proč? No hádáme, to je takové <laughs> jako silný slovo, ale máme diskuze. Však... A někdy máme velmi uh, dynamické diskuze. <laughs> <laughs> můj manžel je sice klidný typ, ale já jsem taková jako, že se občas nechám, ne, že bych křičela, to ne, ale tak prostě máme takové jako živější diskuze. Ale spíš je to o tom, a my je vlastně hrozně jako máme rádi, tady ty diskuze, my strašně rádi se bavíme o tom, můj muž miluje čísla, jo, on mm -hmm. strašně miluje Excelové tabulky, tak on strašně miluje jako vždycky přemýšlet, ok, kolik, které ještě letos na ty investiční účty dáme a příští rok a přes příští rok a vždycky mě hrozně jako ždíme na výnosy mm -hmm. A vždycky říká, no, tak bys ještě z toho jako mohla vymáčknout jako <laughs> něco víc. A já zase, ale máme jako ne, že neschody, ale rozdílný názory na uh, alokaci aktiv mm -hmm. a na výnosnost a, a, a hlavně na exity. Takže uh, já, já třeba jsem, díky bohu, teda můj muž, jako má ve mě důvěru, že já vlastně jako vybírám, vlastně zpravuju celý to rodinný portfolio, takže všechny akcie, fondy, a teda tak to prostě spravuju a alokuju já. Mm -hmm. A když něco jako vyberu, tak minulý týden jsem kupovala zrovna takový jako větší balík akcí, který jsem jako objevila úplně, že teď je relativně těžký něco jako objevit. Tak já třeba za ním jdu a zajímá mě jeho názor. Bavíme se o tom. Ale já třeba mám ráda, a to je asi můj pozůstatek z tradingu, já si jako ráda počkám na dobrou cenu, až ten trh přijde ke mně. Jo? Což všichni říkají, nečasujte trh, nečasujte trh, ale já si myslím, že rozdíl 50% v nákupní ceně z mýho pohledu jako dává smysl. A je to pro mě nějaký parametr, za který jsem ochotná tu akci koupit. A už jsem se taky jako spálela, že když jsem honila cenu a vlastně jsem to koupila jako rychle, tak pak si říkám, a to jako bylo zbytečné, to je zase ta psychika. A můj hmm. muž třeba tady v tom mi vždycky říká, no tak to koup, teď je to přece jedno. A tak v tom máme jako neschody, hmm. stejně tak exity, když ta akcie je v nějakém profitu a já bych to třeba ještě držela. Tak já jsem mu takhle vyčetla, že jsem uh, prodala, on jako tak dlouho furt do mě jako um, rýpal, drželi jsme Big Tech a já jsem to prodávala s nějakým hezkým profitem a samozřejmě jsem to prodala před tou relí, která tam jako běžela a tak on vlastně jako už mi teďka do toho nezasahuje, ale samozřejmě máme diskuze někdy jako živý. No, no mi se to velmi páčí, já jsem to tak schválně jako, že prehnaně nazvala, že, že hádka, ale mně se skôr velmi páčí, že když to je v té rodině nějakým způsobem otvorené, že naozaj tým, že ty jsi prostě taký jiný level, že tě, tě ty čísla tak velmi detailně baví, tak je to jedna věc, ale já si skoro myslím, že velmi často je to presný opak v těch rodinách extrémně tabu, že se o penězích vůbec nerozprávají, takže já jsem to samozřejmě myslela v tom nejlepším zmyslu. Ne, to rozhodně, já jsem to tak i brala. A vlastně škoda, já se hodně bavím, vlastně, furt se vlastně s někým bavím o investování, a spoustu mužů by vlastně hrozně chtěla, aby ty holky se taky do toho zapojily, mm -hmm. aby se s nimi o tom mohly doma bavit. Nehledně na to, že když ta žena vůbec netuší, co se doma děje z hlediska financí a investic. Často ty ženy vůbec ani netušej, kde mají účty, kde mají investice alokovaný. Tak neberu teďka scénáře, že se ty lidi rozvedou a někdy ty rozvody nejsou úplně mm. pěkný, ale beru jenom scénář, že ten muž pojede autem na služebku a někdy se zabije na dálnici. Tak jako pro boha, co ta žena bude dělat, jo? Takže i ty muži sami říkají, hele, my budeme rádi, když ta žena se zapojí, já budu mít klid na duši, že budu vědět, že když by se mi cokoliv stalo, ano. že ta žena prostě bude schopná převzít vlastně tu zprávu, ví, kde jsou peníze, ví, co se děje, zabezpečí prostě ten chod. Takže já jsem se fakt nesetkala, díky bohu, snad za ty roky ani jednou, že by někdo řekl, jako z mužů, něco, že ženy by jako neměly, nebo že na to nemají, jako nikdy. Já si myslím, hmm. že vlastně ty bariéry si hodně staví ženy tím, že My mají nějaké předsudky, bojí se, je jim to hloupí, ale jako to fakt je jenom v našich hlavách. A to si dobrá je pěkně povedala, že pokud se teda nemilím a já naozaj nevím o tom, že můj manžel někdy investuje a němu se něco stane, tak vlastně já, kdo, nikdo se mi má ani jako hmm. ozvat, že hmm. vy tu máte nějaký majetok. Že... Ano, Přesně tak. Takže určitě ano. Dobré, uh, když se ještě opět tam na něco osobné, že máš možná nějaké oblasti v životě, v kterých si myslíš, že míňáš výrazně více penězí jako nějaký průměrný Čech, alebo kde naopak výrazně více šetříš? Já díky bohu ne netrpím impulzivním nakupováním mm -hmm. a já vlastně jako hrozně nerada chodím nakupovat do obchodu. Uh, Což je skvělý, protože myslím, že takový to, že se couráš po nákupním centru a utrácíš, takže vlastně tam jde hrozně moc peněz, pak si teda jednou za začas něco jako dobrýho a vnímám to, že to je třeba nám, nevím, jako 20 let klidně mm -hmm. si kupuju ty věci. Takže myslím, že za fashion obecně moc jako neutrácím. A takže tam si myslím, že mám velký úspory, ale na druhou stranu já obrovsky utracím za knihy. Mm -hmm. Já vždycky říkám, že je horší, jako, že, že, můj rozpočet na knihy je asi větší, než můj rozpočet na jídlo, když bych brala jako sebe. Já furt skupuju nějaký knihy, protože mám jako panickou hruzu, že když tu knihu vydají, že on jako dojde, se vyprodá ten výtisk, a pak už ta kniha nebude. Mně už se párkrát stalo, že jsem takhle, když jsem se stěhovala před x lety, tak jsem vytřídila uh, pár knih o tradingu, který jsem si myslela, že už nebudu potřebovat. A pak mě chyběly a teď to složitě scháníš. Takže já teďka kdykoliv vyjde nějaká kniha, která mě zajímá, tak to prostě skupuju a tak to je taková fakt moje. Nemůžu říct guilty pleasure, to je jako pleasure. Super. A máš možno teda aj ty investovanie rozdelené nějak podle cieľov, že investuješ, máš nějak, inak se správáš k nejakým investicím na dvochodok. Myslím, že jsi tak trošku tiež naznačila s tým partnerom, že jak sa snažíte dohodnúť, že inak investuješ na ten dvochodok, inak možno deťom, inak možno na nejaké krátkodobejšie cíle alebo ako to máš nastavené. Já bych vlastně ty cíle, to mi přijde hrozně dôležitý, že jsi to zmínila, protože za mě ty cíle můžou být dva. Jeden je za mě jako super a druhý je mega toxický. Uh -huh. A začnu tím toxickým, protože ten toxický jsem měla strašně moc let v tradingu. Když si dáš cíl, že zhodnotíš to portfolio o něco. Uh -huh. Já jsem si říkala, jo, tak letos vydělám, nevím, x. Nebo zhodnotím x procent. A to je brutální, protože to na sebe dáš obrovský tlak a už tam jako máš tlak na výkon, teď se ti nedaří a dostaneš se do úplně takového jako špatného módu, mm -hmm. který absolutně jako je nesprávný. Takže je fajn mít nějaké konzervativní očekávání, ale nedávat si finanční cíle, nebo aspoň jako já, mě to nefungovalo. Ale ty dobré cíle jsou jako vědět, proč to dělám a s jakým záměrem. My třeba chceme mít pasivní příjem, aby jsme prostě měli pokrytý uh, výdaje takže za tady s tím cílem prostě stavíme portfolio primárně teda z dividendových akcí, aby jsme měli jako dostatečně velký pasivní příjem, tak to je vlastně jako jeden ten cíl. Druhé ten je ten jako unlimited prostě etf tak porostou, dokud prostě porostou. A pak vlastně máme dětem na tu školu. No. Mm -hmm. Tak to tak, co si vybavuju. Super. Tak já ja jsem začala tento podcast tím, že som hovorila, že investovanie je zložité. To je taký častý predsudok. Takže tam asi, ak správně rozumím, tak je to veľmi na nás, že či ho chceme zložité alebo či ho chceme jednoduché, Naprosto. že môže být také aj také. Potom, že či je to aj svět žen, tak podle toho, co jsi hovorila, opět s jakým zanietením jsem to od teba počúvala, tak si myslím, že ty ženy tam určitě patria, a že by to pokud, malo být vývoj. Pokud se tak rozhodneme, bude mm -hmm. to i svět žen. Mm, super. A bylo, či nás to môže i bavit, a teda to si myslím, že jsi úplným důkazem, že asi áno. <laughs> Takže z môjho pohledu je misia tohto podcastu dnešného splněná. <laughs> Já bych ale vlastně ještě ráda řekla, že uh, ženy můžou investovat a nemusí je to bavit. Mm -hmm, vlastně jasný. tam není špatně nic, pokud neděláte nějakou úplnou hloupost, že zastavíte dům teďka jako naskočíte do bitcoinu, jo. Uh, což si myslím, že ty ženy nemají tendenci dělat. Mm -mm. Tam prostě fakt je to jak takový ten, co si ty, ty restaurace, kdy si poskládáš salát na míru, jo. Prostě mm -hmm. jak si to poskládáte, takový to budete mít. Takže i když vás to nebaví, tak prostě si můžou ty ženy najít strategii, že budou investovat a nemusí z toho být jako wow, jak já. Jasně. Je to v vše vlastně všechno je v pořádku. Souhlasím. <hý> Super. Tak děkujem tě, že odporučám teda ještě, jak se chcete věci dozvědět o Marike, tak i její podcast, který je velmi zajímavý, teda Fin4L, fakt, uh, však, tak ho najdu. A ja už sa zase budem tešiť na ďalší diel podcastu. Ahojte. Já díky za pozvání. Ďakujem, že si přišla.